Mettici la pelle. Mettici la pelle. Ale mě to nebaví. Poslední dobou tu jsou tím buď vrahy nebo zavražené. Asi už si mého rozsudku nikdo nebojí. Bože, tak se s tím svým utemestlem nevraždíš kvůli obyčejným smrtem. Vidíš, už ani ty ke mně nemáš respekt. Lucifer, ty se nikdy nepoučíš, viď? A to ti mám ležet u kolen a čistit ti tvůj plášť. To se nezlob, ale od toho tady nejsem. Já jsem tu se o to, abych dával řešnicům co pro to, nebo se zašel. Samozřejmě, máš pravdu, ale chovám, ty se skvěpně pohnu, trochu slušně. Zkusím to. Víš, Bože, pár stovek let tě mám docela i rád. A abych nezapomněl, zase se ti tam čeká jiný problém. Bože, nechceš se o něm dozvědět něco víc, než ho začneš soudit? Dobře, nejdříve ho seznámte s pravidly nejvyšší soudní síně. No povídej, tady Petře. Zabil mladou dívku, protože zpívala koledy. Koledy? Písně Kristovi? Ano, ale jinak to nebyl zlý člověk. Zabil a nebyl zlý. Dost, už mi víc neříkej. To mi stačí. Puste ho, oba! Poklechni přede mnou. Jas. Já jsem Bůh. Poklechni přede mnou. Mluv, jaký ohavný čin si na zemi vykonal. Ty, kdo jiný? Mluv už ty vrahu. Bože, jsi zaslepen na svému synu. Tvůj syn nebude spravedlivý a Kristovi ti život nevrátíš. Jak o tom můžeš mluvit? Tak dobře, udělal jsem to. Udělal bych to klidně znova, to je jistý fajn, to se nedalo vydržet. Můj syn, Hrdový, můj jediný syn, naposledy se tě táží, lituješ svého činu? Ne. Čertu s tebou, mé rozhodnutí zní, a to se tím zářky nejsem ovlivněn. Peklo, vemte si ho. Každý uzná, že i Bůh má své city. Já s rozsudkem souhlasím. Má černou duši, souhlasíme. A srdce srdce, souhlasíme.